Dar víry. Světlo, to je, co v něm budeš hledat. Co najdeš? Tu lampu ti svěřuji. Oheň, to je, které radosti dáš v oběť, kterým touhám oběť dáš. Ten oltář ti svěřuji. A není jen světlo a oheň, je pohyb, život je, do jakých světů budeš smět odejít. Ten paprsek ti svěřuji. Ten oheň je zkušenost nitra, zdroj pravdy. Spatříš nebo nespatříš tu touhu, tu inspiraci ti svěřuji.